Od prvního dne, když jsem zjistila, že jsem těhotná, jsem chtěla pro své miminko jen to nejlepší. Proto jsem si pořídila monitor dechu Nanny. Monitor dechu Nanny je neocenitelný pomocník, který hlídá dech vašeho děťátka v době, kdy nemůžete být u postýlky. Že se jedná o užitečného pomocníka, jsem slyšela od spousty maminek. Některé se s Nanny seznámily již v porodnici, kde hlídal jejich právě narozený poklad. Pozorně jsem si přečetla návod, abych měla jistotu, že dobře porozumím tomu, co mi Nanny říká. V návodu je navíc i kapitola o první pomoci, kterou jsem uvítala. Je vždycky lepší být připravena na možné nebezpečí. Instalace je velmi jednoduchá, zvládla jsem ji sama. V balení Nanny najdete snímací podložku a vyhodnocovací jednotku, která předává zprávy o možném nebezpečí. Dále pak 2 alkalické baterie pro napájení jednotky, prodlužovací 5metrový kabel se spojovací zásuvkou, aby bylo možné jednotku umístit do jiné místnosti, než ve které miminko spinká, či pro přidání extra snímací podložky. A plastový držák na připevnění jednotky na zeď. Samozřejmostí jsou i 2 antibakteriální ubrousky na ošetření podložky a vyhodnocovací jednotky. Snímací podložku je potřeba umístit na rovnou a pevnou plochu. Pokud je miminko malé, je lepší podložku umístit přímo pod prostěradlo a později, až se začne miminko posouvat a překulovat, ji přemístit pod matraci. Přístroj jako takový nemá s pokožkou miminka žádný kontakt. Mám tak jistotu, že na něho nebude mít žádný škodlivý vliv. Nyní je potřeba připojit vyhodnocovací jednotku. Nejprve do ní vložte baterie a poté ji připevněte na postýlku a podložku připojte kabelem. Volný kabel obtočte kolem tyčky postýlky, aby za něj děťátko nemohlo tahat. Pak už stačí jen zkontrolovat, jestli je vše připraveno, jak má být. Zapněte vypínač, všechny kontrolky na jednotce probliknou. To si Nanny kontroluje stav baterií. Po pípnutí už přístroj hlídá, zda zaznamená nádech. Pokud Nanny 20 vteřin nezaznamená žádný pohyb, varovná červená kontrolka se rozbliká a po 5 vteřinách je spuštěn hlasitý alarm. Jak vidíte, můžete si být jistá, že vaše děťátko bude hlídané. Nanny vás rovněž upozorní, pokud bude dech miminka příliš mělký, tedy nadechne se méně často než 8krát za minutu. To se alarm spouští okamžitě. Můžete tak být u postýlky včas a pomoci, když bude třeba. Máte-li obavy z baterií, jsou naprosto zbytečné. Na nízké napětí v bateriích vás včas upozorní oranžová kontrolka na jednotce. Protože vím, že můj maličký bude často spinkat i u babičky, pořídila jsem si 2. podložku. Je to praktické a nepoškodím si podložku při převážení, protože sebou vždy vezmu jen vyhodnocovací jednotku. S chůvičkou Nanny jsem si jistá, že jsem udělala pro svoje miminko to nejlepší. I když můj andílek spí, vím, že je v bezpečí a já si můžu klidně odpočinout a nabrat nové síly pro naše společné chvíle.